Ahoj, lidé dobří. Dneska si uděláme švestkové knedlíky. Do mísy jsem si navážila 300 gramů polohrubé mouky, udělala důlek, do důlku nadrobím půl kostičky, čili 20 gramů droždí. Zacukruju a zaleju teplou vodou. Tak, aby droždí bylo pod hladinou. A počkáme, až vzejde kvásek. Kvásek nám nádherně vzešel. Jako vždycky po stěnách přidáme trochu soli. Mísu dám do robota. Nasadím hák. A jedeme. Teď si rozbalím svůj oblíbený silikonek. Těsto jsem si přemístila z mísy na silikonek. Přikryju a hodinku nechám kynout. Tak se podíváme. No pěkně pěkný. Pěkně pěkný. Dneska je to těsto nějaký lepivý. To je divný. Nikdy jsem ho takhle lepivý neměla. Jestli je to moukou či co. Já vůbec dneska z toho něco udělám, když se to takhle lepí. Ach jo. To je síla teda. To je síla. Takhle se to lepí. No to nevím teda.
To nevím, jak s tím budu pracovat. Jo. Tak zkusím udělat knedlík, jestli se mi to povede. To je práce, to je práce. Nakonec jsem si trochu pomohla olejem a knedlíky jsem nakonec ušmoulala. Tak, voda pod pařákem už se vaří, jdem sázet knedlíky. Dáme jim 9 minut. Knedlíky jsem vytáhla z hrnce na děravou mísu. Ach jo. Ach jo. Problém, problém. Tak. Další 4 knedlíky dáme pařit. Natáhnu si budíka. Tyhle jsou menší. Ty dostanou 8 minut. Tyhle knedlíky, co jsem teď vyndala, tak namastím hlavně mezi, aby se nám neslepily. Tak, a aby nám nevoschly, přikraju utěrkou a paříme další knedlíky. Celkem mám těch knedlíků 10. Zatímco se nám paří knedlíky, tak připravuju, co dostanu navrch. Tady mám připravené máslíčko. To přijde rozehřát. Do misky si vyklopím jeden jogurt, 250 gramů. A jeden bílý jogurt,
150 gramů. Přidám cukr. Raz, dva, tři, čtyři polévkové lžice. Pořádně vymícháme. To bude tvaroh na ty knedlíky. A ještě si připravím moučkový cukr, ten přijde na ten tvaroh pod to máslo. Vytáhla jsem další knedle. Paří se poslední dva. Tak, tady máme naše švestkové blbouny. Jak jsem říkala, celkem jich je 10. Tak, tady máme první porci. 3 švestkové knedlíky s tvarohem, cukrem a máslem. Dobrou chuť!